Dobrý den. Vítáme vás ve společnosti Fevle Transport Czech. Jsme moc rádi, že jste nás navštívili. A jelikož bezpečnost našich návštěvníků, tedy vaše bezpečnost, je pro nás na prvním místě, pojďme si seznámit s pár bezpečnostními pravidly nezbytnými pro vstup do našich továrních hal. Každý návštěvník musí striktně projít přes recepci, kde se musí zapsat. A seznámit se s informacemi o pravidlech chování ve výrobě prostřednictvím bulletinu pro návštěvníky. Poté je návštěvník vybaven reflexní vestou a obuví s ochranou S1. Používají se dva typy bezpečnostních vest. Tato žlutá je určena pro externí pracovníky, dodavatele, auditory a servisní zaměstnance. Oranžovou vestou budou vybaveni zaměstnanci ze sesterských a mateřských závodů Webtech, noví uchazeči o práci a stávající zaměstnanci, pokud si zapomněli doma svůj bílý plášť. Před vstupem do skladů je také nutné vybavit se ochranou hlavy. Poté v doprovodu zaměstnance můžete teprve pokračovat do výroby. Ve výrobní hale dosahuje úroveň hlučnosti průměrně 75 decibelů, což je hraniční hodnota a proto je používání prostředků k ochraně sluchu pouze doporučeno. Ve výrobně ale hrozí riziko vniknutí cizích předmětů do očí. Proto by měl každý návštěvník před vstupem do výrobní haly rozhodně použít ochranné brýle, aby předešel třeba i trvalému poškození zraku. A k dispozici jsou i zátkové chrániče sluchu, které může mít každý v kapse a může použít dle své vlastní vůle. Jednotlivé zóny výrobní haly jsou označeny vodorovným značením, jehož systém je řízen složitým interním předpisem. Pro účely vaší návštěvy postačí, že budete vědět, kudy můžete bezpečně chodit. Celá výrobní plocha je rozdělena dopravními komunikacemi, po nich se pohybují vysokozdvižné vozíky. Podél komunikací vedou chodníky široké 90 cm, určené výhradně chodcům. Jsou ohraničené bílými čarami a označené piktogramem chodce. Je nezbytné neustále věnovat pozornost pohybu vozíku po komunikacích. Dávat pozor, zdali se vozík nevyhýbá nějaké překážce, odkud jede a kam směřuje. Protože pohyb vozíku je zcela neslyšitelný, promítá vozík několik metrů před sebe a nebo za sebe, podle typu vozíku, na zem modrý světelný bod, který uvidíte mnohem dříve, než vás vozík bude míjet. Nikdy nevstupujte před vozík s nákladem. Při prudkém brždění hrozí, že náklad bude setrvačnou silou pokračovat dále dopředu, a tedy na vás. Nikdy nevstupujte do manipulačního prostoru vozíku, kde hrozí pád břemene z velké výšky. V místech křížení komunikací, tam, kde je bezpečné komunikace přecházet, jsou bílými pruhy o šířce 15 cm vyznačeny přechody pro chodce. Na křižovatkách většinou není vidět provoz na boční komunikaci. Proto jsou nad křižovatkami závěsná zrcadla ve tvaru polokoule, abychom zjistili, zda prostor, do něhož vcházíme, je opravdu bezpečný. Ve výrobní hale se také nachází ESD pracoviště. Jeho výrobní plochu poznáte podle oplocení se žluto-černým značením. Na tuto pracovní plochu můžete vstupovat pouze v zapůjčeném ESD plášti s uhlíkovým vláknem a buď ve vlastní antistatické obuvi s ochranou S1 nebo v zapůjčené obuvi S1 s použitím propojovací manžety s podrážkou a před vstupem provedete kontrolu propojení na měřícím stanovišti. Důležité plochy jsou vyšrafovány žluto-červeně. Takto jsou značeny přístupy k hydrantům a hasícím přístrojům. Ve svařovně dochází k emisím neionizujícího ultrafialového záření, které by mohlo vážně poškodit váš zrak. Pokud navštívíte svařovnu, musíte se pohybovat výhradně ve středové uličce. Výrobu můžete sledovat přes tyto červené závěsy. Ty pohltí ultrafialové záření a spolehlivě ochrání váš zrak. Ať už budete ve výrobní hale kdekoliv, je zakázáno pohybovat se zde v krátkých kalhotách, bermudách či sukních.
Návštěvník výrobní haly musí mít zkrátka vždy dlouhé kalhoty. V případě, že uslyšíte tento požární alarm, musíte se ihned evakuovat na shromaždiště. Ty má společnost celkem 3. Hlavní shromaždiště se nachází uprostřed parkoviště před turniketem a recepcí. Dostanete se k němu vchodem do haly a evakuačními dveřmi vedle turniketu. Pokud se ale v okamžiku vyhlášení poplachu budete nacházet v jednom ze dvou bočních skladů, musíte se evakuovat na boční shromaždiště. To proto, že se v případě požáru mezi skladem a výrobní halou spustí protipožární opony, aby se požár nešířil mezi sklady a výrobními prostory. Na hlavní shromaždiště se budete evakuovat i v případě, že se v okamžik poplachu budete nacházet v administrativní části budovy, například v zasedací místnosti. Postačí sledovat zelené šipky, které vás dovedou k východu. Hlavní shromaždiště. Při pohybu v administrativní budově vám hrozí reálně ještě jedno nebezpečí, které by bylo chybou podceňovat. Jedná se o riziko uklouznutí a následného úrazu při pádu na tvrdou podlahu. Věnujte vždy pozornost tomu, kudy chodíte. Při chůzi po schodišti se vždy jednou rukou přidržujte zábradlí. A stoupejte vždy po jednotlivých stupních. Nikdy nepřeskakujte schody. A pokud uvidíte toto varování, vždy zvyšte svou pozornost při chůzi. Na počátku jsme si říkali, že vstup do budovy je možný pouze v doprovodu zaměstnance společnosti Fevle Transport Czech. Jedná se především o vaši bezpečnost, protože v případě jakéhokoliv problému či poplachu se o vás tento doprovod dokonale postará. Dvojnásob to platí v případě úrazu či zdravotních komplikací. Proto je nezbytné, abyste okamžitě ve svém vlastním zájmu informovali o svém stavu svůj doprovod, pokud vám není dobře, cítíte bolest, závrať či vyčerpání. A své problémy blíže specifikovali, protože jedině tak usnadníte poskytnutí první pomoci, pokud upadnete do bezvědomí. A v případě srdeční zástavy, ať už z důvodu nemoci či úrazu, je zde k dispozici defibrilátor. Za společnost Fevle Transport Czech vám přejeme příjemnou, ale především bezpečnou návštěvu.